Tak jo, tak teď začnu zase já. Tak začni ty. Takže už natáčíme? A já skončím. Tak jo, čau. Takže čau u dalšího videa, tentokrát ze stránku Lenova a potažmo i Motorola. Jsme tady v takovýhle bráně do nového světa notebooků, telefonů a dokonce i androidích tabletů, bacha na to. A za náma probíhá stávka DJů. Jen ticho, se valí z repráku. Takže je to samozřejmě takový vtip na začátek pro ty z vás, kteří se dívali, jak se vlastně jmenovalo. Hvězdná pěchota. Přesně. Je tu stávka DJů, jen ticho se valí do práku, je tu stávka DJů, jen ticho se valí dál. No, takže ještě jednou vás zdravíme ze stánku Lenova, kde právě skončila před pár minutami pár chlebíčky, pár lososy a... možná i nějaký to šampáňo. Šampáně a dortíčky. Skončila tisková konference, kde byly představeny strašně moc věcí. Strašně moc věcí. Začneme tím nejmenším, co jsou ty tablety, protože ty nás celkem zklamaly. Původně jsem byl nadšený, když jsem viděl Androidí tablet 2019, wow! A nakonec, co z toho vzniklo, tak je malej 8-palcový takový tintísek, který můžete dát vesměs do takového doku a je z toho chytrý displej. Fajn, ale nic extra. A pak tady bylo skříšení těch yoga tabletů, který mají takový ty kapkovitý záda, jestli to znáte. Vypadá to jak noviny složený, když to držíte. Jo, jo. A to si nám hrozně líbily. Ano, ano, vypadá to hrozně krásně. Hlavně dole ta rulička, v ní jsou schované repráky od JBL. Dolby Atmos. Přesně tak, takže vypadalo to designově krásně do té doby, než jsme se dověděli, co je uvnitř za hardware, protože to tady nebylo vůbec prezentováno, to jsme se museli až zjistit ve specifikacích u toho tabletu. Jo, a původně jsem začal, jako jsme natáčeli, že jo, tak nějak procházím systémem a najednou rup, a říkám, to je nějaký zvláštní, co je v tom za procesor? Tam je nějaký MediaTek. Tam je nějaký MediaTek a on je v tom Snapdragon 439 a 3 GB RAM. Takže bohužel hned naše nadšení opadlo a vrhli jsme se o kousíček dál, kde bylo představený mobilní telefon, ale pak ještě 5 noťasů. 5 noťasů. Necháme si ten telefon nakonec a jdeme na ty notebooky. Bylo jich spousta, byly ThinkPady, ale ne takový ty business ThinkPady odolný, jak každý asi chce, takže ty taky přeskočíme. A hlavně byly nový jogy, takový ty otočný s dotykovýma displejema. A co vesměs Lenovo deklarovalo hlavně, tak je spolupracujeme s Intelem, máme tady Project Athena, bude to úplně super, procesory 10. generace. Pak tam bylo ještě samozřejmě spolupráce s Microsoftem a Amazonem Alexou, protože Alexa má být úplně všude brzo. Není to Alexa nějaká Saša od vedle, ale je to Alexa od Amazonu, která propojuje celý ten systém a vlastně vám dovolí třeba odejít od počítače, a to samozřejmě ještě ve spolupráci s Microsoftem, ale hlavně asistent, na něj můžete promlouvat a on plní vaše příkazy, samozřejmě jako všechny jiný příkazy. Jak jinak, je to asistentka, musí pořádně poslouchat. Ale co je super, tak tady ty notebooky, nebo co má splňovat Athena, tak je to, že mají být vyplý, klidně s nima nic neděláte a pořád budou reagovat na ten hlas, pořád když něco se budete ptát, bude to prostě chytrý reprák. Občas se tam ukáže notifikace, budou chtít prej postupně dávat víc a víc 4K displeje, Wi-Fi 6, 4G. Má to být takový notebook ve stylu telefonu. Přesně tak. Takže ideální právě tyhle notebooky jsou řešení, protože výdrž toho měla jít až 20 hodin. Až 20 hodin? A říkali, že pokud zastrčíš USB-čkový kabel, kterým USB-C-čkový kabel, kterým to nabíjíš, tak 15 minut ti dá 2 hodiny provozu. Takže přesně, až přijdete do nějaký kavárny, budete mít nafocené fotky, budete je chtít vyuploadovat, ale před uploadem na Instagram budete chtít upravit, krásně otevřete tohleto a nebudete muset to pak zase přesouvat do mobilu nebo se připojovat právě přes nějaký personal hotspoty a podobně. Krásně všechno vyřešíte z noťasu. Jo, s tím, že nejvíc mě model zaujal asi, teď si myslím, jestli C930 nebo S730, ty názvy jsou hloupý, co si budeme povídat, ale jeden z nich měl, samozřejmě všechny mají čiklet, klávesnici, klasika, ale měl i velký touchpad, dost dobrý, samozřejmě otočný displej, ale hlavně reproduktor byl přímo v tom pantu, který se ohýbá, takže vesměs ten reproduktor buď mířil přímo na vás, přímo jakoby z displeje, anebo když jste to otočili, tak mířil nahoru pořád hezky k vám. geniální řešení a jsem upřímně rád, že viděli jsme tam i řadu jiných notebooků, který měli vždycky repráčky kolem klávesnice. Konečně někdo bere v notebookích repráky, zvuk vážně a dává to přímo na vás a ne do spod. Mně jediný, co se na tom trošičku nelíbilo, že mi to připadalo takový cheap plastic design. Trošku, no. Kvalita toho zpracování nebyla opravdu úplně ideální, ale tak holdicky někde se musí ubrat, když se někde jinde přidá. Přesně, ty cenovkama to bylo taky od nějakých 900 € až po 1700 € a podobně, ale to si najdete sami nebo klidně v článku na TechAreně. My už přejdeme na ten hlavní hřeb, což bylo Motorola One Zoom. One Zoom s krásným logem na zádech, který funguje jako notifikační dioda, barevná notifikační dioda. Já jsem nadšený, tímhle mám splněnou IFU a můžu jít domů. Michal se na tohle strašně těšil, už to předtím predikoval, oni už nějaký líky unikly, ale přesně tohleto logo vám dá najevo, jestli svojí barvou, já jsem tam barvy moc neviděl. Mělo by to být i jemně barvou. Tak a hlavně způsobem, jestli to bude blikat, svítit, jestli vám to dá facku do tváře, já nevím, přesně podle toho poznáte, jaká notifikace, z jaký asi aplikace pravděpodobně vám přišla. Jo. Nejde o nic praktického úplně, nebudu dávat samozřejmě displejem na stůl a podobně telefon, ale prostě je to takový ten, je to cit pro konečně takový ten malinkatý detail, kterým byl slavný Apple a podobně, taková ta maličkost, která prostě potěší, je to stylovka navíc. Tak přesně, takový to hezoučký navíc, jinak samozřejmě standardně je to telefon střední třídy, je tam 675, Snapdragon, 4 GB ramky, a 4 foťáky a fakt nádherné, když se ještě vrátím zpátky, vlastně jsme ho zapomněli říct, ten design je asi z 8 vrstev složený a krásný finish to má. Zase fakt designová pecka, kromě toho blikajícího loga. Prej to má být takový textilní styl, že to má být měkoučký jakoby potah a působí to opravdu originálně a teoreticky, když se to nebude patlat, tak to bude nejpraktičnější sklo, co takhle máme. Jinak v tom velkém šasi je 4000 W baterka, což v kombinaci s OLED technologií toho displeje Full HD by mohlo být super. Čtečka v displeji, klasika, ale hlavně ty foťáky. 48 megapixelů, světelnost f/1.7, optická stabilizace. Neskutečný. Optická stabilizace, teleobjektiv, 8 megapixelů, to si možná řeknete nic moc, ale taky stabilizovaný. Taky opticky stabilizovaný a trojnásobný optický, ne ten useless dvojnásobný a dokonce až 10násobný hybridní. Přesně tak, takže ještě jsme neřekli vlastně 16 megapixelový šíro, takže je to úplně komplet a poslední je 5 megapixelový pro rozostření pozadí. Jo, ten musí mít každý telefon. Říkám to pořád, říkám to v každé recenzi, ten potřebuju. Stejně tak je to takový malinko, abyste byli ujištění, je to malinko takový gimmick, protože v momentě vlastně, když tam dáte trojnásobný zoom, tak kombinací trojnásobného zoomu a hlavního foťáku dokážete to rozostřit taky, ale hold 4 foťáky prodávají se líp než 3 a cena 10 990 je potřeba asi nějakým způsobem obhájit, takže máme 4 foťáky. Jo, na druhou stranu pořád telefon s čistým Androidem a u těch foťáků mě zaujaly ještě dvě věci a to noční režim, který by měl být opět vylepšený. Už u One Vision nás překvapil, jak rychlej byl a zároveň obstojný výsledky. Tady by to mohlo být hodně dobrý. Já jsem chtěl říct noční režim, který, jak tady bylo prezentováno, tak z noci to udělá den. Protože noční fotku přece chcete, aby vypadala jako den, nechcete, aby noční fotka byla noční fotka, že jo? Přesně, takže já jsem fakt zvědavý, jestli to v reálu, musím říct, jestli to v reálu bude vypadat tak, jak to bylo prezentováno, já to nechci. Jo, já úplně taky ne, doufám, že se to bude trošičku krotit a mnohem víc exciting pro mě bylo, že konečně někdo využil umělou inteligenci ve foťáku chytře, ať už to zní takhle jakkoliv ironicky. A to v tom smyslu, že tam není optimalizace scény, není tam žádný podobný píčovinky navíc, ale opravdu jediný, co to dělá, tak je to, že když fotíte jídlo, tak vám to jenom dá nabídku. Nic agresivního, jenom vám vyskočí text, fotíte jídlo, chcete optimalizovat scénu, fotíte krajinku, chcete optimalizovat scénu, je noc, chcete noční režim, je tady tato scéna, chcete využít tohle, co takhle portrét, máte tam člověka boké? Jo, že takový to, není toto agresivní, že to dělá za tebe, ale jenom ti to tam nabídne. Pořád to můžeš dát pryč, nemusíš to používat. Já už jsem si říkal, že řekni za chviličku, že to je tak inteligentní, že ukážeš to na jídlo a řekni ti to, už nežer, ukážeš to na pivo, ne, už jsi měl dost. Nechlastej. Takže takhle by mohly někdy vypadat možná i inteligentní režimy v mobilních telefonech. Samozřejmě s Alexou Inside. Ano. Takže to je asi všechno ze stánku Lenova a já si myslím, že ještě bychom možná... Teď jsem chtěl říct, nejde to všechno, je tady spousta jídla, které jsme ještě neměli. Teď jsem chtěl říct, že bychom možná mohli rychle ještě něco sníst, ne? Tak jdem na to. A to šampáně. Jo, šampáně. A pivo, a víno, a všechno.